Rád chodím na poštu. Čau holky, takže co se vám vybaví, když se řekne pošta? Jo, hele, může to být jako spousta věcí. Tady máte pár ukázek, co se třeba vybaví mně. Samý balíky, zásilky, žlutá a modrá barva, co třeba pošťák Pet nebo Zootropolis. Dnešní díl bude další díl Jak správně s Keliškou, tentokrát je čtvrtý, pokud se nepletu. No a bude o tom, jak správně na poštu. Taky se můžeme podívat na stránky České pošty, kde najdete záležku i kariéra. Takže jestli zrovna nevíte co, tak můžete klidně začít kariéru i na poště. No a dneska si budeme bavit o dopisech, balíčkách a pohledech. Takže budeme na to potřebovat pohled, obálku a balík. Taky nějaký nůžky, třeba i zalepu a propisku, kdyby se něco pokazilo. No a začneme dopisem. Hele, důležitý je vybrat, komu ten dopis píšete. Já jsem se rozhodla, že ho napíšu šišce, protože proč ne, teď je karanténa, tak jí to třeba udělá radost. Na ten první malý řádek vždycky patří oslovení, což je v tomhle případě Šiška. Pak její jméno, což dáme si malou hádanku, jaký je jméno Šišky? Tak, teď doufám, že jste to všichni zakřičeli a že někdo vedle vás neolochnul. Pak přijde adresa, všichni víme, že reálnou adresu Šišky sem nebudu psát, takže si řekněme, že Šiška bydlí třeba v Rajské zahradě. Takže napíšeme Rajská zahrada, pokud má číslo popisný, tak nezapomeňte přidat i to. No a město je samozřejmě Las Vegas. Viděli jste snad Šišku někdy někde jinde? No a nezapomeňte na popisné číslo, což je 1, 2, 3, 4, 5. Když se na to pak podíváme zblízka, tak to vypadá nějak takhle. Oslovení, jméno, adresa. Hele, ono je to jednoduchý, ale takhle vám to ta pošta nebude šle, že jo? Potřebujete k tomu tu známku. Hele, známek je spousta druhů, některý jsou hezký, některý ne, některý lepí, některý je bohužel potřeba olizovat, jako třeba tuhle. A to jsem vám úplně nenatočila. No, dávejte pozor, ať ji nepotrhnete, protože to se vám taky může stát a pak je dost možný, že vám ji úplně nevezmou na poště nebo v nějaký schránce a Šiška by třeba tenhle ten dopis nikdy nedostala. Známku vždycky dáváme do pravého horního rohu, takže ji tam dáme i teď. Před chvilkou byly Velikonoce, takže jestli budete posílat pohled nebo dopis teď, tak můžete mít i takhle krásnou velikonoční známku s vajíčkama. Vidíte, že tam prostě sama od sebe nedrží, takže bohužel já jsem měla tu smůlu a musela jsem dnes známku olizovat. Ale jsou i lepící, třeba s krtečkem na raketě, ty jsou nejhezčí. Jednu dobu jsem sbírala i známky, věděli jste to? Jestli někdy budete chtít, tak vám přinesu ukázat i svoje album. Ona je tak jako dlouhavý proces, jestli to chcete mít hezký, ale v reálu to netrvá tak dlouho. No a takhle to máte, dovnitř pak dáte jenom dopis, pokud už ho tam zrovna nemáte, a hotovo. To bysme měli. Co tam máme dál? Další je balík. Hele, základ je mít ten balík, a nevím, posíláme třeba sladkosti. Nezapomeňte ho mít hezky uzavřený, aby se vám neotevřel nebo něco neodlepilo. A tak bude těžší. Vlevo je vždy ten, kdo balík odesílá, vpravo je ten, kdo balík přijímá. Takže v tomto případě ho odesílám já, což jsem Keliška Eliška, že jo? Takže jedem úplně stejně, jako by tam byly ty dátky. Nejdříve oslovení, takže Keliška, jak jinak? Snažte se taky psát to písmo čitelně, aby vám to na té poště vzali. Jo? Ono taky, když byste to tam naškrábali, tak by to nebylo moc fajn. No a pokročíme dál. Keliška, pak moje jméno, takže Eliška. No a pak moje adresa. Samozřejmě stejně, jako jsem vám tady nezveřejnila adresu Šišky, vám tady nezveřejním ani svoji. Takže pokud se to někdo nevěděl, tak já bydlím na Champs-Élysées v Paříži. Což snad všichni víme, že jo? Jste si té pauzy, jak jsem přemýšlela, kde vůbec bydlím? Doufám, že vy takovýhle problém mít nebudete. Ale základ je si všechno zjistit. Hlavně
základ. Dobrý poštovní směrovací číslo. Jestli to budete posílat třeba do Brna, ale dáte tam směrovací číslo Prahy, tak vám to moc jako dobře nedopadne. No a teď, kdo ten balík přijímá? No a to je přece naše milovaná, zmiňovaná Šiška. Teď si všimněte, že jsem měla dost problémy s ostřením, ale třeba to někdy uvidíte. Nebo taky ne, no můžete si to třeba jenom představit, ale já si myslím, že se mi to nakonec povede a že všichni uvidíme, jak by to mělo být. No a teď nevím, co se stalo, ale asi jsem si řekla, že už na balík není čas a že se k němu vrátíme potom, protože kdyby vás to nebavilo, tak můžeme vždycky přejít na pohled. Základem je mít nějaký krásný pohled, nejlépe už s přáním ze zadu, abychom si mohli ušetřit naši práci. Tady si to můžeme přiblížit, je to krásné přání k narozeninám či k svátku. A i když sice Šiška nic neslaví, tak jí to stejně pošlem. Zase stejný postup, víme, jak to funguje. Oslovení je Šiška. Jméno známe taky, Rajská zahrada, Las Vegas. Jasná páka. No ale pokud by vás to nebavilo, tak tu adresu už můžete vzít třeba z té obálky. Kdybyste se rozhodli, že ten dopis už posílat nechcete, můžete ho jednoduše vystřihnout a nalepit na pohled. Pak už se jenom podepište, aby Šiška věděla, že to je od vás nebo ode mě. Přidejte nějaký to srdíčko. No ale teď budete potřebovat známku, protože i na pohled je potřeba známka. No a zase, hele, známky jsou drahý v dnešní době, já to chápu. Klidně strhněte tu z té obálky, když to teda nebudete posílat. Je to v pohodě, ale nic se neděje. Nezapomeňte, že budete muset teda znova olizovat nebo lepit, ale když to zvládnete hezky, tak se vám třeba ani neroztrane. Nezapomeňte zahladit veškerý stopy, ať to nejde jako moc poznat. Volíznete, zase jsem vám to nenatočila, snad si to umíte představit. No a přilepíte. No v pohodě, podívejte, jak je to hezký. Takovejhle krásný pohled, to Šiška bude mít určitě radost. No, odesláno. Za mě dobrý. No takže teď už bychom měli pohled, dopis i ten balík. Všechno jsem si uklidila. A to by bylo. Nakonec pak samozřejmě ten pohled bude vypadat takhle, ale adresu vám celou neukážu. No a nezapomeňte to po sobě všechno uklidit. Všechno to uklidte. A tuhle tu část bychom měli za sebou. Teď přijde část na poště. Ale základ je najít si správnou poštovní schránku. Existuje jich několik, můžete si vybrat, jaká se vám zrovna líbí. Oranžová, modrá, nebo třeba jiná modrá. Je to jenom na vás. Ale jestli chcete odeslat dopis nebo pohled, zkuste najít tu oranžovou. Jestli najdete tu paní, která to zrovna vybírá, hoďte jí to do toho košíku rovnou. Ale jestli ne, tak se vrátíme zase k té první, otevřeme ji a tam hodíte ten pohled. Paní listonoška vám to pak vybere a váš pohled se odešle. I sem můžete házet vaše dopisy. Pokud možno v hezčí obálce než v téhle, ale i takhle se vám to odešle. No a s balíkem to je těžší. S balíkem musíme na poštu. Vyberte si vaši překážku, můžete si vybrat i paní poštěčku, která vám je zrovna sympatická. Vyberete si zrovna tu, která se vám líbí, přijdete tam s vaším balíkem, řeknete jí, že ho chcete poslat, dáte jí ho tam, no a pak následuje holky spousta otázek. Pro koho je ten balík? Bude to všechno? Bude k tomu ještě něco? A dalších spousta otázek, na který neumím odpovědět ani já a občas ani ne paní poštěčka, ale hele, nějak to zvládnete dohromady. Zaplatíte nějaký prachy, balík je odeslaný, hotovo, zamáváte, zavřete a na poštu zase chodit nějakou dobu nemusíte. Tak bylo to docela jednoduchý, ne? Hele, mohli byste teď v době koronaviru udělat radost někomu, poslat mu pohled nebo dopis. Neberte to úplně na vážně. Dopisy posílejte v celku, netrhejte známky ani adresy, balíky posílejte jenom se sladkostma.
a jako pohled můžete vybírat klidně něco méně kýčovitýho. No, tak se vidíme příští týden nebo třeba na poště.